Hezký den, vážení diváci. Vítám vás u zpravodajství 50. týdne roku 2020, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Radní schválili rozpočet města na příští rok. Protiletadlový raketový pluk má nového velitele. Kněz Roman Dvořák požehnal svátečnímu speciálu. Rada města schválila rozpočet na příští rok a doporučila ho ke schválení členům zastupitelstva, které je naplánováno na 16. prosince. Rozpočet města Strakonice na rok 2021 je navržen jako schodkový. Celkové příjmy jsou plánovány na téměř 513 milionů korun, celkové výdaje počítají s částkou 623 milionů. Návrh rozpočtu kromě financování běžného provozu městského úřadu, všech zařízení příspěvkových organizací a zajištění zákonných povinností města obsahuje realizaci plánovaných investičních akcí. Zohlednit musí i aktuální dluhovou situaci města. Za poslední roky si město svým hospodařením vytvořilo finanční rezervy, ze kterých bude možné v aktuální situaci financovat schodek ve výši 109 milionů 200 tisíc korun. Prostředky minulých let budou zároveň použity na splátky úvěrů, které dělají 19 milionů 755 tisíc korun. V případě, že projde poslanecký návrh zásadně měnící zdanění příjmů, je jisté, že obce přijdou o část peněz do příjmové položky, i přesto chce Strakonická radnice zachovat stěžejní investiční akce. V plánu je vybudovat například komunitní centrum, dokončit bezbariérovou trasu od domova pro seniory v ulici Rybniční ke kulturnímu domu, rekonstrukce ulic Zvolenská a části ulice Máchova. Zkrátka by neměla přijít ani otavská páteřní cyklostezka nebo vodovod a veřejné osvětlení v Hajské. 25. protiletadlový raketový pluk má nového velitele. Novým velitelem 25. protiletadlového raketového pluku se stal dosavadní náčelník štábu podplukovník Luděk Teger, který byl zároveň k 1. prosinci jmenován do hodnosti plukovníka. Dosavadní velitel plukovník Jaroslav Ackermann se stal velitelem Hradní stráže. Slavnostní akt, při kterém velitel vzdušných sil armády České republiky generálmajor Petr Mikulenka předal bojový prapor novému veliteli, se uskutečnil 27. listopadu v budově generálního štábu v Praze. Plukovník Jaroslav Ackermann stál v čele Strakonického útvaru teprve od 1. července 2020, ale funkci velitele Hradní stráže považuje za novou výzvu. Je to životní nabídka, která se neodmítá. Vysvětlil, proč útvaru velel necelý půl rok. Podplukovník Luděk Teger velení útvaru přebírá v době, kdy strakonické vojáky čekají klíčové změny. Kromě již zahájeného přezbrojení novým systémem RBS 70NG je to především příprava vojáků, kteří budou od poloviny příštího roku nasazeni v rámci alianční předsunuté přítomnosti v Pobaltí. Dvojnásobnou radost prožili zaměstnanci měšťanského pivovaru. Minulý týden se nejen znovu otevřely strakonické restaurace, ale otec Roman Dvořák požehnal také svátečnímu speciálu. Pro někoho možná unáhlené, ale měšťanským pivovarem toužebně očekávané rozvolnění přísných protiepidemických opatření je tady. Radost ředitele pivovaru Dušana Krankuse je o to větší, že právě připravený sváteční speciál pro vánoční čas se díky rozvolnění může čepovat ve vybraných dudáckých restauracích. Sami jsme nepředpokládali, že to takhle vyjde, že právě toho 3. prosince na rozvolnění můžeme pokřtít náš vánoční speciál. Sváteční speciál se začal vařit v první polovině října, poté zrál týden v otevřených kádích na Spilce a od 19. října dozrával v ležáckém tanku v pivovarském sklepě. Vařili jsme pro letošní rok sváteční speciál ze 6 sladů. Pět z těch 6 sladů je použito v pivovaře poprvé. Jsou to slady, které mají vyšší barvu, takže barva toho piva je taková načervenalá, naoranžovělá. S tím, že jsme použili i poprvé v historii chmel Harmonie. Takže to pivo má i trošku jinou hořkost než naše standardní piva. Je to 14, má 5,5% alkoholu. K motrem svátečního speciálu, kterému požehnal strakonický farář Roman Dvořák, je starosta města Břetislav Hrdlička.
Jako kmotr mu přeju opravdu, aby mělo dlouhý a krásný život a aby ho všichni měli rádi. Ten sváteční speciál předem musím říct, že je velmi dobrý a srovnatelný s jakýmkoliv nejoblíbenějším pivem, takže na cestu bych mu přál, aby se dostal i dál než do Strakonic. Sváteční speciál bude samozřejmě k mání na podnikové prodejně, ale nejenom tam. Bude na naší podnikové prodejně, pochopitelně, bude na vybraných prodejnách jednoty nebo koupu, plus teda bude ve vybraných restauracích, který o ten speciál projeví zájem. Sváteční pivo si zákazníci mohou zakoupit ve 2-litrových džbáncích, litrových lahvích s patentním uzávěrem nebo v třetinkových lahvích ve speciálních odnoskách. Podle Sládka je zájem o pivo v podnikové prodejně značný. Už co jsem byl ráno na prodejně, jsem to pomáhal zavážet, už byl vidět ten velký zájem, kdy speciálně těch džbánků 2-litrových, ke kterým jsme se vrátili po 5 letech, tak se prodalo třeba 10 během půl hodiny. Tam se obávám, že hrozí, že to pivo dojde, protože jsme ho připravili 170 hektolitrů, těch obalů máme taky nějaké limitované množství, takže chcem se omluvit předem, pokud bude ten zájem tak veliký, tak může se stát, že zbyde třeba jenom ve třetinkových lahvích, ale do Vánoc snad vydrží. A kdyby ne, pro Měšťanský pivovar by to znamenalo jediné. Polepšit se a uvařit v příštím roce ještě o jeden ležácký tank speciálu navíc. Díky rozvolnění protiepidemických opatření je od minulého týdne opět zpřístupněna výstava přední české fotografky Terezy z Davle. Maltéský sál a sál u Kata v prostorách Strakonického hradu je pro veřejnost otevřen každý den kromě pondělí od 10 do 17 hodin. Ve Strakonickém městském informačním centru už pomýšlí na turistickou sezónu v roce 2021. Vypadá to, že koronavir může ovlivnit turistickou sezónu ještě v příštím roce. Alespoň s tím počítají pracovníci Strakonického informačního centra, které spadá pod městské kulturní středisko. Vzhledem k tomu, jak vypadala sezona 2020, tak si myslíme, že ta sezona 2021 a myslím si, že průběh pandemie to zatím dokazuje, bude hodně podobná, to znamená, že domácích turistů přibude a my musíme mít hlavně materiál pro domácí turisty. Samozřejmě se snažíme dělat takový materiál, který bude i použitelný pro občany tohoto města. Takže udělat něco atraktivního, co to město ukáže v té nejkrásnější podobě, jak je to například Pexeso. Kromě Pexesa mají v informačním centru ještě sérii nových pohlednic města. Všechny ty věci se nechají samozřejmě koupit v informačním centru, až bude otevřeno. Tak to děláme tak, aby si i občan Strakonic mohl takovýto pohled koupit a poslat svým blízkým a známým. Takže my jsme připravili sérii nových pohlednic, těch pohlednic je celkem 9, 2 jsou vánoční a jedna je taková krásná širokouhlá. Protože my máme co ukázat v tom městě. Takže jsme připravili tyhle ty věci, no a teď dál samozřejmě z nějaké překvapení přijde. Strakonice mají od letošního roku také nové logo města. Máme samozřejmě heraldický znak, který ale nemá takovou vypovídací hodnotu, co se týče například používání moderních technologií do telefonů, aplikací a tak dále. Tím pádem vznikla potřeba nějakým způsobem se prezentovat a začít komunikovat nejen s celým širokým spektrem obyvatelstva, ale především zacílit na mladé skupiny. Proto vzniklo nové logo, které, jak vidíte, kopíruje v podstatě ten heraldický znak, kde jsou zachovány tři základní barvy, červená, modrá a bílá. Červená značí cimbuří, je to v podstatě taková první dominanta, když přijedete do Strakonic, kterou nikdo nemůže přehlédnout a minout. A když se tak jako člověk zamyslí, tak prezentuje lidskou práci, pád i vzestup a tak dále. Je tady řeka a je tady název města Strakonice, který je upravený tak trošičku familiárně. Většinou, když mladí říkají jedu do Strakonic, tak si to krátí a říkají jedu do Strak. Takže tady je ta dynamika toho mládí, té modernosti.
Logo bude možné využívat při kulturních, společenských i sportovních akcích. Všude tam, kde půjde o prezentaci města. V tuhle chvíli se dokončuje manuál k používání loga. Ve chvíli, kdy bude hotový, tak samozřejmě logo bude umístěno na webových stránkách města a nebude problém si ho pro pořadatele stáhnout. Logo města už najdeme na novém Pexesu i na nových pohlednicích Strakonic. A pojďme ke sportu. Kvůli pandemii koronaviru neměla letošní rallycrossová sezóna tradiční podobu. Přesto Roman Častoral zvítězil nejenom v domácím mistrovství České republiky, ale i na šampionátu zóny střední Evropy. Roman Častoral začal s rallycrossem v 18 letech. Této disciplíně se věnuje od roku 1994 a za tu dobu vystřídal několik značek závodních vozů. Posledních několik sezon je velmi úspěšný s vozem Opel Astra OPC s 2-litrovým motorem o výkonu necelých 300 koní. Tak jako pro všechny sportovce, i pro rallycrossaře byla sezóna 2020 o hodně jiná než ty předešlé. Letošní sezóna je taková specifická, my jsme měli začínat v březnu. V březnu jsme samozřejmě nezačali, začali jsme až někdy koncem června na prvním závodě v Sosnovej. A od té doby jsme závodili ve spoustě zemí, to znamená v Polsku, v Maďarsku, v Rakousku, v Itálii, v Česku samozřejmě. V těchto zemích jsme absolvovali, nebo jsem absolvoval během sezóny od toho června do října nějakých 16-17 závodů. Roman Častoral se stal mistrem zóny střední Evropy ve třídě Super Touring Cars 2000. Dále dokázal vyhrát i mistrovství České republiky, mistrovství Polska, Itálie a Slovenska. Měli jsme plán startovat třeba v celém šampionátu mistrovství Maďarska, ale v Maďarsku nastal takový problém, že Maďarsko v září zavřelo v podstatě hranice a nebylo úplně jasné, jak se tam můžeme kvůli tomu covidu dostat. Tak jsem místo toho změnil plán trošičku a vyrazili jsme do Itálie v tom samém termínu, kde se mi vedlo. Za nejcennější považuje katovický závodník pohár z Itálie z toho důvodu, že je v tamnějším šampionátu největší konkurence. Radost má i z výhry v polském mistrovství, kde to pro něj bylo asi nejnáročnější. Je tam těch závodníků, je tam hodně, mají tam ty média hodně dobře, takže tam to bylo takový nejtěžší. Vlastně do posledního finále jsem nevěděl, na kterém místě tam skončíme, protože jsem mohl být i druhý, ale zároveň jsem mohl získat i titul. Ale bylo to, že jsem v posledním závodě ve Varšavě nesměl na tom závodě ztratit ani jeden bod, což se nakonec povedlo, i když během dne to nebylo úplně tak nejlepší. Jeden z našich nejúspěšnějších jihočeských reprezentantů motoristického sportu se již teď připravuje na další sezónu. Do příští sezóny by bylo nejlepší si jenom přát, aby ta sezóna začala, kdy má, což vzhledem k tomu covidu si nejsem úplně jistý, měli už bychom začínat někdy v březnu, ale dneska všichni víme, jak ta situace vypadá, takže nevím úplně, jestli začneme v tom březnu nebo v dubnu, nebo se to zase posune. Pokud se chcete o kariéře Romana Častorala dozvědět více, navštivte jeho internetovou stránku www.castoral.cz. A ještě mám pro vás pozvánku na adventní dvorky, které se uskuteční v neděli 13. prosince od 13 do 16 hodin, a to v prostorách farního dvorku u bezobalového obchodu Bezinka a na dvorku budovy na ostrově 1415. Chtěla bych pozvat všechny strakoňáky a nejenom je vlastně na naše adventní dvorky, které se konají letos tady u nás na farním dvorku a na ostrově. Adventní dvorky vlastně budou hlavně obsahovat tu vánoční atmosféru, budeme dávat punč, kávu, čaje, rukodělné výrobky se budou prodávat a nějaké pochutiny. Hlavními organizátory adventních dvorků jsou neformální skupina Jsme Strakonice společně s bezobalovým obchodem Bezinka. Třetím dvorkem, kde lze okusit vánoční atmosféru, bude prostor u čajovny na půdě. Těšit se můžete na stánky místních prodejců i tvůrců. Organizátoři žádají jak prodávající, tak návštěvníky o dodržování aktuálních vládních nařízení. A to už je z našeho zpravodajského bloku 50. týdne opravdu vše. Přeji vám klidné prosincové dny a pohodu v duši.